Tak, tak jste viděli Libora z Braňanu, ale úplně marnou tratního. Veřké, veřké. Třetí deci absintu, tohle to nepřežije. Tohle ne, tak ne. Tak tímhle se odnáváš můj rekord, no. Tímhle ten mozum nám překonáváš, překonáváš. No, to je pro tebe. Objemově už na tom budeš stejně, objemově budeš stejně. Objemově budeš stejně, ale... Tímhle paňákem se stáváš mega hovadem. Pojď. Pojď do něj. Jelej do... Tímhle paňákem se stáváš mega hovadem. Jo. Pojď do něj. Pojď. Kašlu. Já se zkusím nakroutit. Nezapomeň ho kousat, jo. Nezapomenu. Ta ruka tam ty vole marnej. No. Jo, to je hustý, to je hustý. Šedí z toho káci. Tak připrav kolečko. Vlastně ho získám. On to akorát dopíjel, já jsem ho stihnul půlce. Jo, tak to ne. Tam návazost tam musí být. Pozor, přijde, pozor, pozor, přijde, přijde koláč. Já mám celý, tak to dopíjel. Tohle se dá tu koláčku. To je hodně ty vole, díky. Tak moc, moc, moc. Tykáčku, moc. Moc jsme pili, moc jsme pili. Hej, koláč. No. Moc jsme pili, no. Nevím, do kterého mám klepat, nevím, do kterého. Hej, koláč. A tam byl Mikina, popal svý. Ještě sedmi si na stranu, pozor. Přijde zhodinu. Možná přijde posporeskující den, posporeskující záře. Jo, ale nechalo to na sebe dlouho čekat, to by jen nečekal. To by jen nečekal. Máš to kolečko? Tady. Já mám i to. No, jako kníráč, jako hýráč, no. Tak má skočit to úplně, ale. Jo, to bude potřeba. Bude potřeba kolečko, určitě. Tak já to úplně. Ty vole, na minutu 12 jsem skočil. Já bych to kolečko. Mám to zaznamenaný. Jo, jo, máš to. Ty vole. Úplně ty vole. Teď přijde druhý chod. Druhý chod. Já jsem mu skočil tak tak, vole. Ukáž to. Je mrzí, ty vole. Hvězda. Atrakce, atrakce. No, to je přesně ono, no. Jde to se nějak smrti. Ale,